Takže zdravím vás lidi, vítám vás u mého prvního partu ze hry Gothic 1. Tahle ta hra plus Gothic 2 s datadiskem budou náplní celého tady tohoto kanálu, takže pokud byste čekali nějakou inačí hru, nějakého jiného žánru, tak nebudu tady natáčet nic jiného, pouze Gothic 1, Gothic 2 a plus ještě k tomu nějaké mody. A abych to vzal hnedka ze začátku, tak začínáme Gothic 1 samozřejmě a dvojka bude hnedka potom navazovat i s datadiskem. Vlastně příběhově to po sobě taky takhle navazuje, takže my se nebudeme už nějak zdržovat a vrhneme se do hry. Tak, mimochodem Gothic 2, teda no, dvojku, vlastně jedničku jsem vyhrál už tolikrát. A tady nejspíš je ukázka, ale víne United. I'm Diego. I'm not interested. Vidíme tady našeho prvního. You just arrived. I look after the new arrivals. Prostě toho, který nás plán to stay alive for a while. On se jmenuje Diego. Diego nás tady vlastně objevil potom, nebo abych vám to celý objasnil, tak tady tohle to je obří bariéra, do které nás uvěznili, protože mám pocit, že aby, no prostě tady ta bariéra je pro všechny vězně, aby z ní nějak neutekli a vlastně když to zakládali těch mágů, bylo myslím si, že celkem 12, tak tam vlastně se vymkla kontrole a přemístila se vlastně úplně přes celou kolonii a vlastně uvěznila i ty mágy. Nebyla sice až tak velká, ale zvětšila se celkem o dost, takže ten svět je velice velký. A je to velice dobrá, jakože prostě není to třeba jako v ostatních hrách, kde prostě jdete a tam už je třeba nějaký konec světa, třeba nějaký obří skály, tady je to prostě jasně daný, kde máte skončit, nebo prostě kde je ten konec jistě toho světa a ti vývojáři to určitě to výborně udělali. Tahle ta hra je velice dobrá, co si budem říkat. A tady už potkáváme, no vlastně ještě předtím, než nás hodili do bariéry, nevím přesně za co nás hodili do bariéry, asi za to, že jsme spáchali nějaký zločin, nám dali dopis pro velkého mága kruhu ohně a vlastně jakmile jsme semka spadli, tak nás tady uvítal jeden táborník, který se jmenuje Bulit, myslím si, že nejsem si jistý, nějak tak. A ten nás uvítal tak, že nám dal jednu pěstí a nás to opět omráčilo a spadli jsme do vody a zachránil nás tady Diego, který se nás bude chtít přesvědčit, abychom se přidali do starého tábora a který později bude jeden z našich čtyřech nejlepších kamarádů, co tady budeme mít ve hře. Dohromady budou čtyři. Tak. Takže to je dost kecání a teďka, co bych chtěl vědět okay, o tom místě, we call it the colony. To už jsem říkal. You'll know already. Well, at least we do in the old camp. There are three camps within vlastně the barrier. Tady těží the old camp is the ano. A vlastně s rudou se tady obchoduje. Vlastně můžete tady vlastně funguje takový princip toho výměnného obchodu, že vlastně vydáte něco, prostě něco za něco, vydáte nějaký věci v určité ceně a ten druhý vám taky dá nějaký věci v určité ceně a takhle to vlastně funguje. To si potom ukážeme. Takže jak se dostanu do starého tábora, to vím, proč si mi pomohl. Because you needed help. Ano. Otherwise, Bullet and his boys and I couldn't zabít. Just stand by. A suggestion? Yes. Ano, vidíte, after nabídku, this little incident with Bullet, everyone who arrives here has a choice. I'm here to show the new ones that the old camp is. Samozřejmě starý tábor. No. Do starého tábora se přidávat nebudeme, protože starý tábor, tam se potom něco stane. To vám ještě přibližovat nebudu, co se tam stane. Pochopitelně vím, že asi většina, kdo se na tohle to dívá, už jste tu hru hrála a víte, co se tam stane. Ale já to dělám taky pro ty, co to třeba nehráli a ještě ten příběh neznají, tak aby se s tím taky trochu seznámili. Takže, kde je teď Bulit? Where's Bulit? He and the others bring the goods from the outside world. But if you plan to fight him. No, právě. S tím se potom taky utkáme. Jak se dostanu do starého tábora? Vím, tohle tomu říkat nebudu a to je všechno. We'll meet in the starém táboře. On by nám k tomu stejně nic pořádně neřekl, i kdybychom mu řekli, že máme ten dopis. Na který ten vlastně dopis máme zde tady. Dopis mágům ohně. Ta pečeť nesmí být zlomena. Já už jsem si ho párkrát přečetl, ale tam se nepíše nic tak zvláštního.
Tak, a pozor, tady už svítíme modře. Že na to si musíme dávat pozor, protože jakmile bychom se k tomu nejvíc přiblížili, tak by nás to sežehlo a vrátilo by nás to zpátky. Takže vezmeme si tady magický nugget, pivo a vlastně víc věcí tady ani není. Tady z těch zásob si nemůžeme nic vzít. A pokračujeme dále. Pokračujeme dále touhletou cestou, kde si můžeme zde povšimnout, že jsou tady nějací strážci, co tady hlídají tady tuhletu bránu, aby tady náhodou, nevím proč to tady sice hlídají, kvůli někomu. Takže zabijem tady žravou štěnici, ta se dá takhle sejmout pěstí a dostává se za ní 10 zkušeností, což se zkušeností se do začátku hodí a ty štěnice se taky potom teda štěnice. To maso z těch štěnicí se taky potom bude hodit. To se bude hodit na jeden úkol, který potom budeme dělat ve starém táboře. I když se do něho přidávat nebudu, tak si tam udělám většinu questu, abych se trošičku víc naleveloval a vylepšil. Protože přece jenom je to lepší. A vezmeme si tady pár věcí teda. Máme tady truhlici, kterou si otevřeme, zabereme si většinu tady těch věcí. Tady nic není. Ale máme tady borůvky. Borůvky si zebereme, no tady jsou zase borůvky a tady máme krumpáč, to je naše první zbraň, kterou ani nepoužijeme, protože když půjdeme semka přes tenhle ten dřevěný most, tak tady vidíme, že tady máme rezavý meč. A když si ten rezavý meč použijeme, tak ten je o dost silnější než krumpáč. Ne sice o moc, ale je aspoň něco. Máme tady mladé okresa, takže jenom to bojování v gotiku jedničce na začátku není zrovna jednoduchý. Tak, zebrali jsme maso, máme tady, co tady máme, rýžovou pálenku. Ano, můžeme se jít ožerat, i když to tady nejde. Ale bylo by to zajímavé. Tak, vyšplhneme si tady k nahoru. Tady, jak můžete vidět, tak tady je truhla, kterou si otevřeme, truhlice. A máme tady pivo, mince a ještě nějaké, nevím přesně, co tam bylo, asi nějaký šperhák nebo něco. Ty mince starý jsou nám tady celkem k ničemu, protože oni nemají žádnou hodnotu a že byste je někomu dali, to vážně nevím, to mě když tak můžete napsat do komentářů, jestli se dají někomu nebo nějak se dají uplatnit. Vím, že v Gothicu 2 se dali dát farmářovi o Onarovi, ale tady k nevím, jaký mají uplatnění. Myslím si, že žádný zatím. Tak počkat, to jsme vylezli trošičku krkolomně, ale to je jedno. Vylezem si tady. A tady k nahoře máme další potvory. Tak, skočíme si to zde dolů. Pohár, zebereme si pohár, magický nugget a sejmeme tady mladé krysokrty. Výborně, takže už je to jednom. Tak, simuli jsme oba dva. Vezmeme z nich maso, protože to je to, co je důležitý. Ze začátku nám to maso dobíjí celkem dost života. A ještě lepší je vlastně, když si to maso opečem. To nám vlastně dá dvojnásobek toho obnovovacího. Tady je goblin. Na tomhle tom goblinovi je zvláštní to, že je to jediný goblin, myslím si, že ve hře, který má ký a nemá rezavý meč, ten co já mám v ruce. Ale je to dobře, protože ký to je slabší jak rezavý meč. Tak, goblin ten nic nemá. My si to uložíme pod mojí přezdívkou. Netrofight.cz, ano. Tak, a pokračujeme dále. Máme tady mladého mrchožrouta. Ty mláďata těch příšer, ty se ještě dají nějak, ty se ze začátku dají celkem dobře zabít, ale normální mrchožrouti, tak ti by už nebyli tak jednodušší. Dají se zabít, ale nesmí jich být moc. Tak. Mladý mrchožrout padl, dostali jsme tady 40 zkušeností.
což je jenom o 10 míň, než kolik bychom dostali za normálního mrchožrouta, ale o jedno maso také míň, než co bychom dostali normálně. Tak, seskočíme to tady dolů, tady je strašně velká výhoda toho, že ta jednička má takový dobrý buk, kde vlastně tady takhle padáte dolů, ale přitom z velké výšky nikdy nespadnete, protože když vlastně držíte klávesu vpřed a klávesu doprava nebo doleva, tak se takhle vlastně jakoby probugujete dolů, no. Což je veliká výhoda, ale ve dvojce už to opravili, takže ve dvojce už to nejde, no. Tak, máme tady starý meč je o něco silnější než železný meč, který si samozřejmě použijem a použijem toho tady na mrchožrouta, to je zase mládě, cipni. Tak, počkej, tady budu tak pohybovat na místě, ale já tě sejmu. Tak, máme tady, co tady máme, máme tady key a nějaké šípy, které si vezmeme. Počkat, tohle to se dá vzít taky z toho stroma. Mně se to, já nevím, mě to předtím jak se nešlo zebrat, tak jsem se na to potom už vykašlal. Máme tady pochodeň, máme tady zase šíp a máme tady dalšího mrchožrouta. To si uložíme, protože buď se mi ho podaří zabít, nebo on zabije mě, no. Takže já už taky nemám moc života. Zatím se mi ho nechce moc dobít. Cipni. Potvora jedna bude takhle uskakovat. Výborně. Tak, už je po mladé mrchožroutovi. A my se vydáváme dál. Tak, vydáme se touhletou cestou. V pozadí už můžete vidět starý tábor, který je nejstarší a největší tábor. Vypadá velice pěkně. Velice se mi vlastně ze všech táborů se mi asi nejvíc líbil. Ale my se do něho přidávat nebudeme, jak už jsem říkal na začátku. Tak. Vezmeme si tady ještě nějaké bylinky, protože ty se nám hodí, můžeme se uzdravit. Protože to jediný zatím teďka potřebujeme, být zdraví. Aby nás náhodou něco nezabilo. Tak, uložíme si to. A máme tady další mrchožrouty, které už nevím přesně, jestli jsou to normální, nebo jestli jsou to mladý. Jsou to mladý mrchožrouty. To je dobrý. Potvoro jedna. Ano, výborně, takže jeden padl a všichni. No, šup. Výborně. Tak. Oba dva mrchožrouty už jsme porazili, zabereme z nich jenom maso. A to je asi tak všechno. To je asi tak všechno, co z nich můžeme víc už z nich. Nic víc už z nich nezískáme. Tak. Přeplujeme si to tady na druhou stranu. A můžeme tady v pozadí vidět nějaké lovce. Ti lovci jsou z nového tábora a mám pocit, že se s nima můžeme dát i nějak do řeči, ale to teďka zatím dělat nebudu. Já se vypravím tady vpřed a budu kosit všechny potvory, co mě tady budou křížit cestu. Teda budou na takové úrovni, jako jsem já, ale budou silnější. Takže to bych potom musel utíct. Tak. Zatím ty mláďata těch mrchožroutů doprší, ty stráže ho skolili, to je škoda. Ach jo, no to je jedno, nedostali jsme zkušenosti, ale aspoň dostaneme zkušenosti tady z těchto těch. Tohle to už jsou normální mrchožrouti, takže už budou těžší na zabití. Ale to nás přece jenom tak nerozhází. Tak. Já jich tady zabiju jenom pár a potom... Tak můžete vidět názornou ukázku mé smrti. Ale to jsme právě nechtěli. No, tak ještě jednou a buď se mi ho... Ne, počkat. Já se ještě uzdravím, protože tady jenom ta trocha zdraví. Tak, dobijem si zdraví a zkusíme ho zabít. No, už se svý kdákal, nebo co to, Tak, teďka můžete vidět provizorní ukázku, už jsme první úroveň, to je výborný. Tak, máme tady ještě jedno mrchožrouta, toho můžeme zkusit.
Pokud se mi to nepovede, tak už se na to vykašlu a půjdu rovnou do tábora, nebo spíš k táboru a... Au! Povedlo se mi to. Tak. Zabereme si z něho maso, zabereme tu nějaké bylinky, sehnutka, ta dává celkem dost zdraví ze začátku. Tak. Stráže tady pokusili krvavou mouchu. Zeberu si z ní křídla, protože to všechno se tady dá prodat. A vezmeme si tady borůvky a máme tady další krysokrty, ale to jsou normální krysokrti. No. Tak co? Budeš tady na mě otvírat tlamu, nebo už rovno zautočíš? Už zautočíš konečně. Tak. Pojď. Teď na ubiju. Krysokrty nejsou tak, řekl bych, že nejsou ani až tak těžcí jako... Pardon, že nejsou ani až tak těžcí jako... protože... tolik neubírají. Tolik neubírají. Výborně, tak. Už jsme je pokosili. A to je asi tak všechno tady. Tady ze začátku. Máme tady nějaký pohár. Tak. Tady si stoupnu před tábor. Tak. Kde si to aj uložím a uvidíme se u příštího dílu. Takže u příštího dílu nazdar.